7 vědců, kterým Evropská komise naslouchá hodně zblízka, takzvaná Group of Chief Scientific Advisors, vědecký poradní sbor Evropské komise v Bruselu. Tato elitní vědecká skupina má mimo jiné pomáhat evropským politickým špičkám svými expertízami, například v oblasti výzkumu epidemií. Od letošního května je jejím členem první Češka, předsedkyně Akademie věd, profesorka Eva Zažímalová. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezké pondělí přeje Barbora Techecí. Osobnost Plus. Tak, paní profesorko, já v souvislosti s omikronem úplně čerstvým jsem zalistovala webovými stránkami Evropské komise a našla jsem tam, že 17. února představila plán, jak čelit novým mutacím COVID-19, že ten nový plán by měl ulehčit odhalování nových variant viru a podporovat vývoj nových a upravených očkovacích látek. Já vím, že v té době jste tam ještě nebyla, je to ze 17. února, ale přesto se musím zeptat, přispěla nějak Evropská komise k tomu, aby se rychle, efektivně osvětlily věci kolem pandemie? Tak záleží na tom, co se myslí tím slovem osvětlili. Evropská komise, a to se netýká jenom Evropské komise, to se týká vlastně všech vlád na celém světě, v tu chvíli čelili něčemu, co nikdo předtím neznal. Takže samozřejmě tam bylo dlouhé váhání, každý to řešil po svém, někdo lépe, někdo hůř, ale jako nikdo se nevyvaroval chyb. A to se samozřejmě týká i Evropské komise. Já si myslím, že třeba velmi dobře Evropská komise zareagovala v té déle době perspektivě, že třeba, já nevím, uvedu příklad, okamžitě navýšila vlastně finanční podporu už běžícím projektům, které se nějakým způsobem, myslím vědeckým projektům, které se nějakým způsobem vztahovaly tedy k virologii, epidemiologii, vakcinologii a podobně. Pak samozřejmě s určitými chybami, které všichni víme, nakoupila velké množství vakcín, když byly k dispozici, protože ty taky samozřejmě nebyly hned. Snažila se koordinovat chování členských států, jenomže problém byl v tom, že členské státy vlastně pod tím tlakem a strachem začaly jednat každý po svém a v podstatě se tam trošičku tříštily ty kompetence. No jasně, ale pardon, že vám do toho vstupuju, ale není tohle vlastně úplně logické, to, jak se chovaly národní vlády, protože prvotním úkolem každé národní vlády je chránit svoji zemi, čili nějaká představa, že Evropská komise nebo Unie v tom může hrát větší roli v nějaké perspektivě v pandemických situacích, tam moc asi není, nebo je? No takhle, kdyby byla připravena nějaká společná strategie, kterou všechny členské státy akceptují, vezmou ji za svou, tak potom samozřejmě třeba při ochraně šengenského prostoru ta Evropská komise svoji roli hrát může, ale takový plán připravený nebyl, protože na to, jak říkám, jsem kritická v těchto směrech, ale zase na druhou stranu nechci být nespravedlivá. Ne, jasně, ale když se dnes podíváte na Evropu, tak přece v každé zemi se ten vývoj pandemie koná trochu jinak. Není to jenom na bázi opatření, ale různých vln v různých částech Evropy, tak jak to chcete i do budoucna, teď mluvím ne teď, ale do budoucna, perspektivně, jak do toho chce Evropská komise zasahovat. No, myslím třeba zrovna tou ochranou šengenského prostoru, protože samozřejmě, pokud jde o pandemii tohoto typu, to znamená, je to respirační virus, přenáší se kontaktem mezi lidmi, tak samozřejmě omezení cestování třeba, myslím tím rozumné omezení cestování, tam může určitou roli hrát. A
na tohle Evropa prostě připravená nebyla a já k tomu jenom dodávám, že ani vlastně připravená být nemohla. Samozřejmě součástí nějaké společné strategie může být i to, že Evropa vlastně připustí nebo dokonce i vybídne členské státy, aby měly i svá vlastní opatření, protože přesně jak říkáte, ono v každé zemi to z nejrůznějších důvodů probíhá trošičku jinak a tam je pak zbytečné, aby do toho ingerovala Evropská komise, ale v momentě, kdy se to týká opravdu velikého množství lidí, prakticky celé teda Unie, tak například v případě těch vakcín nebo omezení cestování nebo něco takového si myslím, že hrát může roli. Mimochodem z tohoto prohlášení Evropské komise ze 17. února je též napsáno, že zrychlit by se měl i schvalovací proces a velkokapacitní výroba vakcín. Ano. A zároveň do toho vyjde informace, a já nevím, jestli pravdivá, že u každé nové vakcíny upravené budou tyto vakcíny muset projít stejným schvalovacím řízením, čili všemi těmi koli s tím obrovským množstvím testovaných. To nevypadá moc na zrychlení. No ono takhle. Tady samozřejmě se střetávají dva faktory a já teda tady musím zdůraznit, že nejsem ani vakcinolog, vlastně ani virolog, ale nicméně tolik o tom vím, že samozřejmě ty schvalovací procedury pro léky a samozřejmě mezi to spadají i vakcíny, mají prostě určité předepsané kroky a to není kvůli byrokracii, ale to je kvůli ochraně těch, kteří pak ty léky nebo vakcíny dostávají. Některé z nich se prostě zkrátit nedají. Ne, to víme už z toho počátku, kdy se schvalovaly ty vakcíny, které jsou tady. Ale bylo nám slibováno, jak rychle přijde v případě dalších variant nová vakcína. A teď výrobci říkají, že to nebude tak rychle, protože to musí prodělat celé to kolo a do toho si tedy čteme, že EK by chtěla zrychlit schvalovací proces, ale vlastně nic se neděje, pořád čekáme. Rozumíte mi? Tak rozumím a nerozumím. Ono třeba z toho, jak relativně rychle byly vyvinuty ty takzvané messenger RNA vakcíny, to znamená ten Pfizer, Moderna, tak jako vlastně ten základní koncept té vakcíny už byl připravený z té doby SARS-CoV-1. Ano. To znamená, je to nějakých 12 roku nebo 13 roku teďka v tuto dobu. A oni vlastně ty vakcíny použili ten koncept a jenom tam vyměnili vlastně ten předpis, já se snažím to říkat srozumitelně, ten předpis, podle kterého vlastně si ten očkovaný člověk bude vytvářet tedy tu obranu, ty protilátky. A takže vlastně ty vakcíny od té chvíle, kdy se tady ten SARS-CoV-2 objevil, tak vlastně se objevily za velmi, velmi krátkou dobu. To musím říct klobouk dolů. A ten schvalovací proces vlastně netrval až tak dlouho, ten byl taky neobvykle rychlý. Protože, ne protože by se s odpuštěním odflákly ty lékařské věci, ale protože se minimálně natahovali, nebo vůbec nenatahovali, absolutně zkrátili ty administrativní procesy. Já tomuhle rozumím, paní profesorko. Mně jde teď jenom o to, jestli, a nikdo nespochybňuje tu rychlost, jakou nastoupily vakcíny, a to zaslouží obdiv, ale mně jde o to, jestli teď, když se tou, jak se od začátku říká, tou drobnou v uvozovkách změnou v těch vakcínách, udělá vakcína efektivnější k novým variantám, tak jestli to bude celé to kolečko, které jsme zažili před tou první vakcínou, a nebo se to bude moci nějak zkrátit. O to jde. Tak abych pravdu řekla, tohle je spíš otázka opravdu pro odborníka. Já tady nechci pouštět do éteru něco, co nemám ověřené. Samozřejmě tam zase celý ten koncept, teď mluvím zase zpátky o těch messenger RNA vakcínách, ale možná, že to platí i pro ty takzvané vektorové, tak tam vlastně dojde jenom k tomu, že se jeden kamínek v té mozaice vymění za jiný. A teď já nejsem natolik odborník tady v tom oboru, abych vám dovedla říct, jestli to musí podle stávajících předpisů projít celý tím kolečkem, anebo jestli se něco nechá zkrátit. Jasně. Já na to opravdu neumím odpovědět. Rozumím. A říkám upřímně, že bych nechtěla být v kůži těch lidí, kteří cokoliv v tomhle směru podepíší. Rozhodně platí, že Evropská komise to chtěla ještě v únoru letošního roku zkrátit. No, a že nevíme, jak to dopadlo. To já taky nevím a neumím, asi bych dovedla
si někde získat informace, ale v tuhle chvíli to nevím. Ještě jedna věc mě v souvislosti s Evropskou komisí napadla. Jestli si vzpomenete na rok minulý, byl to tuším květen, tak s velkým halo se vybrala neuvěřitelná částka na vývoj společné evropské vakcíny. Ta částka dosahovala v korunách něco kolem 200 miliard. Účastnila se toho tehdy i dokonce Madonna, abych to zlehčila. Ale dary přislíbily státy, velké nadace a tak dále. Pak se objevily nejmodernější vakcíny než evropské dílny. A co se stalo s těmito miliardami? To by mě docela zajímalo. No mě taky a já to nevím. Já vím, že Evropská komise přispěla na vývoj té takzvané oxfordské vakcíny, což je teda ta vakcína, která byla vyvinuta ve spolupráci s Oxfordskou univerzitou a firmou AstraZeneca. Tam ale pak, a to zase jako nevím, do jaké míry to třeba byly i nějaké cílené dezinformace proti té vakcíně, bylo jako obrovské množství, jako řekněme, nebo velmi silný odpor, protože se tam objevovaly nějaké problémy se srážlivostí krve a podobně. Já, jako když jsem se podívala na ty statistiky, tak jsem si říkala, že je to teda trošku úsměvné, protože vlastně ten problém s tou srážlivostí krve měli všechny, možná, že tahle malinko víc, ale pořád to nijak nevybočovalo z rámce, řekněme, když to řeknu zjednodušeně, průměrné populace, takže jako nevím, do jaké míry je to i třeba obchodní válka, protože tady v tom bohužel pandemie, nepandemie hrajou roli i obchodní zájmy těch velkých společností a on ten farmaceutický biznis je velmi tvrdý biznis, takže si myslím, že se to promítlo i do tohohle. Ale kam šly, zpátky k vaší otázce, kam šly ty peníze vybrané. Já netuším a taky to není otázka na mě, to je otázka na Evropskou komisi. Ale bez pochyby, ale já jsem myslela, že v okamžiku, když spolu diskutujete, jednáte, byť třeba na dálku, takže ta informace tam někudy k vám proplula. Teď myslíte v té skupině těch Chief Scientific Advisors? Ano, ano. Tam tohle vůbec nepadlo, tam teďka máme jako zadané další úkoly. Jaké? No tak třeba cancer screening, to znamená, to je jako vlastně v Evropské unie jedna z největších incidencí nádorových onemocnění vůbec na světě. Nevím, jestli je to dané teda diagnostikou na vysoké úrovni, anebo jestli je to opravdu dané třeba stylem života nebo nějakými genetickými předpoklady té evropské populace, ale začíná to být obrovský problém, takže je zadání pro tuto skupinu, aby se zabývala tady tím. Mě zajímaly ty úkoly v rámci pandemie. K pandemii se stahuje druhá oblast, kde teda jsme dostali zadání a to je crisis management. A na tom teda spíš pracují kolegové, kteří jsou z těch jako sociálně zaměřených věd. My jsme vlastně i v rámci té skupiny se rozdělili, takže vždycky několik lidí, kteří oborově jsou nejblíž k nějakému tématu, tak se tomu tématu zabývají, tím tématem zabývají víc a já teda spadám do té skupiny cancer screening. Říká šéfka Akademie věd profesorka Eva Zažímalová v dnešní Osobnosti plus. Paní profesorko, za poslední rok a tři čtvrtě jsme si poprvé vlastně v moderní historii mohli všichni, nejen v Česku, vyzkoušet, jak rychle dokážou vlády, ale nejen oni, ale především oni na zcela čerstvé vědecké výstupy. Jakou známku byste v tomhle směru dala vládě české od jedničky do pětky jako ve škole? Já nerada v tomhle směru známku je. Pokud myslíte tu odstupující vládu, tak... No jiná tady nebyla. No tak já už jsem zažila ještě předtím jednu vládu. Ne, ale v době pandemie. V době pandemie. No... Já nechci známkovat, já vím, že tam byla dobrá vůle, na druhou stranu tam bylo spousty, řekněme, nesystémových kroků, i kroků, které nebyly konzultovány s odborníky. Na druhou stranu musím říct, že když se na to podívám z pohledu vlády, tak ani odborníci se leskdy nalez s čem se nezhodli v té pandemii. A my jsme navrhovali vlastně ustavení nějaké jako skupiny, která by si to mezi sebou vlastně vyříkala, pak té vládě dala nějaké už prodiskutované rozhodnutí, ale k tomu teda bohužel nikdy nedošlo, i třeba možná díky nějakým vnitřním rozporům ve vládě, takže jako já mám z toho pocit rozpačitý, ale
ale zase, když se dívám kolem našich hranic a nemusím jít ani moc daleko, tak nemám pocit, že by se ty vlády okolní chovaly nějak jako výrazně jinak. Možná trošku líp se chovaly vlády, třeba vláda v Německu, kde opravdu vláda německá spolková velmi dala na expertízu z institutu Roberta Kocha a tam právě na půdě toho institutu to šlo k tomu, že si ti lidé, ti odborníci prostě, řekněme, spolu prodiskutovali ten problém a pak dávali teda víceméně jednotné stanovisko. A to je to, co u nás chybělo. Tak, ale nechybělo to na půdě Akademie věd? Neměli se ti experti sjednotit rámčově právě na půdě Akademie věd a pak s tím jednotným názorem jít dál? No tak ono, my jsme zaprvé, já se k tomu možná, nebo se k tomu možná v tom rozhovoru dostaneme, my jsme takový koncept do budoucna nabízeli, ale v tuhle chvíli je potřeba si uvědomit, ano, samozřejmě na Akademii věd máme virology, máme tam i lidi, kteří rozumějí vakcínám, ale my nemáme klinickou medicínu na Akademii věd. A tohle je něco, co musíte diskutovat z kliniky. Také, kromě jiného, nemáme tam epidemiology, protože my máme vlastně ústavy, ale nemáme nemocnice. Takže to, my jsme ani tadyhle tuhletu oblast v žádném případě nemohli pokrýt. A problém, jako je třeba tahle pandemie, je velmi komplexní a v takové skupině by měly být nejenom teda, řekněme, lidé, kteří tomu rozumějí po té stránce, řekněme, mechanismu, to znamená molekulární, ale měli by tam být i klinici, protože ti zase vědí, jak tady s těmi lidmi zacházet a k čemu to může vést. Měli by tam být ale i sociologové, měli by tam být matematici. I právníci, matematici, informatici. Jasně. Jenomže takhle, totiž otázka je, jestli ta vláda by byla vůbec kdy schopna brát v úvahu doporučení takové nějaké skupiny, pokud by zásadně nevznikla prostě v instituci, jako je Akademie věd, která má za sebou prostě to jméno, tu prestiž a tak dále. Rozumíte mi? Rozumím. Protože si tady můžeme udělat prostě tisíc skupin, byť skvělých lidí, ale žádná nebude mít tuhle oporu, jako je Akademie. Ano, my jsme téměř od začátku navrhovali vládě založení něčeho, čemu jsme říkali, než virologický ústav, pak Národní virologické centrum, ale na tom názvu nezáleží. A mělo to být právě něco takového, co by pokrývalo vlastně jak tady ten výzkum, protože je potřeba tady uvažovat i mezinárodně. Tady vlastně ta instituce musí mít mezinárodní renomé a musí mít mezinárodní vazby a mezinárodní spolupráce. Bez toho to nejde. Takže jsme navrhovali vznik tady toho Národního virologického centra. Když se objevila informace o Národním plánu obnovy, tak jsme si říkali, že by to přesně zapadalo do vlastně intencí toho, jak byl ten Národní plán obnovy, respektive ta výzva ze strany Evropské komise formulována. A bohužel z nejrůznějších důvodů k tomu nedošlo. Říká profesorka Eva Zažímalová, šéfka Akademie věd, můj dnešní host. Vy jste ale, pokud jde o spolupráci vlády a vědy, tak vy jste sama řekla, že jste si dohodli vlastně s institucemi veřejného sektoru a státní správy nějaké prohloubení spolupráce, že jste poskytovali expertní stanoviska, mluvila jste o jistých takzvaných AVEXech a říkala jste, posíláme zákonodárcům, ale také europoslancům a členům vlády. Takže já se ptám, jenom vláda na tyto AVEXy reagovala rychle, nereagovala vůbec? Ty AVEXy je něco, co vlastně jsem navrhla nejdřív v Senátu parlamentu České republiky, když jsem se stala před těmi asi 5 lety, tedy když jsem byla zvolena předsedkyní Akademie věd. A ta reakce ze Senátu byla, ano, že by strašně o tom měli velký zájem. Já jsem se inspirovala v britském parlamentu, kde mají takzvaný Parliamentary Office of Science and Technology, zkracují to POST s typickým britským smyslem pro humor, ale s poštou to nemá nic společného. A ty AVEXy vydáváme na nejrůznější témata. Samozřejmě tam bylo také téma viry a
a vůbec jako infekční choroby. Ze strany vlády dostali jsme dopis od pana premiéra, že je rád, že ty Avexy mají. Občas se nás na to zeptá nějaký poslanec nebo senátor a my vždycky, když, nebo ne vždycky, ale v některých případech k tomu ještě uspořádáme nějaký seminář třeba v parlamentu. Ten Avex je ale potřeba říct, že my to záměrně děláme jako velmi stručné a řekněme pro středně vzdělaného člověka srozumitelné stanovisko a tím pádem i zjednodušené a krátké. Jasně, ale ta moje otázka jenom připomínám. Ano. Byla, jestli na to vláda mě nezajímají poslanecká sněmovna ani senát. Prostě někdy reagovala včas a pod reakcí si myslím, dejte nám podrobnosti například tímhle vzkazem. Přijďte nám to vysvětlit, něco takového. V tomhle směru ne. Akorát jsme dostali děkovný dopis, že je to velmi užitečné. Ale nedozvěděli jsme se k čemu, že? Tak nevím, jestli se to zrovna promítlo do nějakých konkrétních opatření a nařízení. To si myslím, že spíš ne, ale tady bych řekla, že ten Avex i primárně k té exekutivě bezprostřední sloužit nemá. Ten má poskytovat informace, má upozorňovat na problémy, které nastanou nebo už nastaly a nejsou řešeny. Takže řekněte mi, paní profesorko, upřímně, v jakém článku toho řetězce je problém, když prostě velké množství českých vědců ví, proč, já nevím, Británie začíná teďko servírovat, teď už oni mají doočkováno i tím třetou várkou, myslím, v rizikové skupině. Co se chystá, proč to dělají teď, na bázi čeho, je tady hodně vědců, kteří tohle všechno vědí, studují jejich věci a tak dále. A prostě my zase nasedneme na toho koně s tříměsíčním zpožděním. Jenom by mě zajímalo, kde se to zaseklo. To je všechno. No, já neznám tu situaci v Británii, abych to mohla porovnávat tak do detailu. Vím, že tam mají velmi přísná opatření. Byla jsem tam nakonec se senátem v minulém týdnu a musím říct, že neexistuje. Prosím? Myslíte restriktivní opatření? No, například do parlamentu jsme nemohli bez doložení, že jsme očkovaní bez roušky no, ano, a tak dále. Jinak tak dále. Je to v podstatě nejliberálnější prostředí v Evropě. V tuhle chvíli možná se skandinávskými zeměmi ano, ale podívejte se třeba do Rakouska, podívejte se do Bavorska. Do Bavorska tam jsou restriktivní opatření, já bych řekla ještě tvrdší, než jsou tam naše momentální. Já si nemyslím, že restriktivní opatření samé o sobě jsou to nejlepší. Ne, prosím vás, to vůbec není, paní profesorko, o tom to bylo jenom taková, jak se říká, byprodukt naší debaty, ale ten hlavní je, proč, když čeští vědci vědí, že například, to je jenom příklad, prostě například Británie, že začíná něco dělat, proč to začíná dělat, mají načtené studie, tak jak to, že ta vláda to neví, nebo podle toho nejedná. Jenom na to se ptám, kde se to zasekává? Tak tady v případě covidu a v případě Británie, oni prostě takovým neúplně férovým způsobem si nakoupili tu AstraZeneca, tu vakcínu. Dřív, než jsme měli my k dispozici cokoliv, to bylo s několika týdenním nebo měsíčním předstihem a začali očkovat mnohem dřív. A čím dřív máte provočkované velké množství populace, tím dřív můžete být liberálnější. To je prostě, to jsou spojité nádoby. Nevím, kolik tam mají odpíračů a to se asi bude taky lišit hrabství od hrabství, ale ta naše vláda vlastně, když měla k dispozici nebo když měla možnost dostat vakcínu, tak se o to taky snažila. Jako... Ne, já vám tohle nechci zpochybňovat, protože v tomhle taky... máte pravdu. Já tady taky nechci dělat obhájce vládě, já jenom se snažím být objektivní. Ale jako tak říct, například že... od léta jsme věděli, že Britové budou očkovat tou třetí dávkou a byli jsme tady v celku v poklidu.
Tak já teda, co jsem to vnímala, alespoň v té oblasti, ve které v té takzvané sociální bublině, kde se pohybuju já, tak jako tam bylo jasné, že ta třetí dávka bude potřeba a tam taky bylo jasné, že o tom vláda začíná mluvit a vláda měla tu vakcínu k dispozici a lidé se prostě nechtěli dát očkovat. A to, co teda si myslím, že naše vláda nedělá dobře a tady jsem vůči ní kritická, je to, že měla lidi daleko dřív a daleko detailnějš a systematičtěji informovat. Protože já jsem přesvědčená, že člověk, který ví, byť i je laikem v nějakém oboru, ale rozumí té situaci alespoň trochu, tak samozřejmě se pak daleko líp chová. Paní profesorko, na závěr jsem si nechala téma, byť krátce, toho vašeho čínského maléru, kdy jste vy sama, respektive na váš návrh, odvolala akademická rada už 16. listopadu vysoce postaveného manažera docenta Hrubče, ale odvolala ho na bázi informací, které server aktuálně zveřejnil, jestli jsem to dobře pochopila. Je to zjednodušeně řečeno, ale mě by zajímalo, jestli má Akademie věd nějaký svůj bezpečnostní systém, nebo systém prostě, kterým by dohledala informace alespoň o věcích, kterým dává vysoké manažerské funkce. Protože věda, pardon, to už je poslední dovětek, věda je, jak to ostatně tvrdí i třeba zpráva Bezpečnostní informační služby, tak věda je jedním z oborů obecně, kam zahraniční špionáž hodně vstupuje. Tak. Tak já bych možná řekla na začátek, že to nebyl můj malér, ale bylo to selhání jedince, konkrétně teda toho... Já jsem myslela váš malér jako Akademie věd, nikoli vás, proboha. Já jako popravdě, když to hodně zajíčím, tak si ráno k snídaní nečtu China Daily, takže a to bylo vlastně kromě jiného také články, které tady pan docent uveřejnil tady v tomhletom velmi pochybném médiu. Takhle, věda je prostředí, nebo dosud bylo prostředí velmi svobodné a svoboda vědeckého bádání je nepřekročitelná. Samozřejmě to je v přímém střetu s tím, když člověk, konkrétní člověk, začne tu svobodu zneužívat. A tady ta hranice je velmi tenká a velmi špatně se postihuje. Omlouvám se, protože my jdeme k časovému znamení. Máte nějaký bezpečnostní systém nebo ne? Máme, samozřejmě jsme v kontaktu s různými institucemi, které nám jako říkají nebo radí, co bychom měli a neměli dělat. Jasně, a proč vám zrovna tenhle pán unikl? No tak protože zaprvé ten systém začínáme tvořit teprve v relativně nedávné době, protože ty tlaky na to pronikání různých lidí jsou z doby relativně nedávné a tenhle člověk vlastně, já si vůbec nemyslím, že je tady na místě slovo špionáž. On prostě vlastně pomáhá té, řekněme, pro nás neakceptovatelné propagandě. Tak. Předsedkyně Akademie věd profesorka Eva Zažímalová byla mým dnešním hostem a je mi líto, že nemáme víc času. Děkuju vám. Děkuju, nashledanou. Barbora Tachecí, přeje hezký den.